No a my už můžeme dnes začít. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Dobrý Ježíši, vstupujeme do tohoto večera, do tvé školy. A v této chvíli dáváme bokem celé své já. Jako bychom chtěli zemřít sami sobě. Jednou si také řekl Luise, že je nutné, aby člověk opustil sám sebe a uložil se do rakve tvé vůle a přiklil se víkem tvé lásky. A tak zůstával a jako mrtvý nevstává z hrobu a nechodí zase někde pryč po světě, tak ani my, abychom neodcházeli z tvé vůle a naopak se do ní stále hlouběji a hlouběji nořili. A ty nás vedeš po všech těch cestách, kterými nás chceš vést. Dáváš nám určitá světla poznání na té naší cestě, i když zdaleka ještě všechno nechápeme, i když mnohým věcem ještě nerozumíme, mnohé věci nám unikají. Ty nám stále říkáš, že buďte trpěliví, kousek po kousku si vás povedu k sobě, buďte jenom vy vytrvalí ve svých skutcích, ve svých cyklech, vzdělávejte se v tomto daru žití Boží vůle a nechte všechno na mě. A tak odkládáme svou netrpělivost, svoji nechápavost, celé své já. A jako děti se vkládáme do tvé náruče, noříme se do tebe a toužíme poznat všechna tajemství, která nám chceš dnes zjevit. Ty sám buď v nás našima myšlenkama, buď těma jiskrama světla, o kterých budeme dnes hovořit, aby ozářili naší temnotu. Prosím vás, abyste si všichni vypli mikrofony. Prosím tě, pane, abys nás vedl na těch našich cestách, abychom mohli žít v tvé vůli a v tobě vzdávali za všechny lidi na tomto světě, za celé stvoření, za všechny skutky vykoupení, vzdávali moc, vzdávali slávu, chválu, díky a čest, ty klanění Bohu Otci, za všechny velké dary, které nám dáváš. Tak přiblížilo Boží království, aby tak jsme mohli zadosti učinovat a vracet ti lásku, kterou ty dáváš celému tvorstvu, neboť ty žiješ a vládneš na věky věků. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak, ještě všechny nově příchozí zdravím a prosím, aby se všichni vypli mikrofony. To vidím, že i paní Baxantová ještě přišla. Tak poprosím, aby si, nemusí si vypínat kameru, stačí mikrofon, aby se nám tady nevazbilo. Tak, děkuju. A my budeme pokračovat. Když pročítáme spisy, nebo když čteme ty úryvky od Luisy a snažíme se dělat své cykly a skutky, tak Bůh nám na té cestě dává určitá světla, jakoby takové jiskry poznání. A tato světla můžou být popsána jakoby momenty porozumění nebo pravdy. Ono se tomu říká takový ten aha efekt. Aha, konečně mi to došlo. Aha, konečně se mi to propojilo. Jo? Tak to jsou takové ty jiskry poznání, které nám Pán dává a pomáhá nám tak hlouběji se ponořit do
vlastně těch pravd Boží vůle. My se podíváme na text, který o tom hovoří. A je to ze svazku 7. z 28. února z roku 1906. Už si to odskočím. Největší poctou, kterou může tvor dát Bohu, je záviset na jeho božské vůli ve všem. Způsob, jakým sama milost komunikuje. Dnes ráno se dal požehnaný Ježíš jen na malou chvíli vidět a řekl mi, moje dcero, největší podsta, kterou může tvor dát Bohu, je záviset na jeho božské vůli ve všem. A stvořitel, když vidí, že stvoření plní svou povinnost stvoření vůči stvořiteli, sděluje mu svou milost. A když to říkal, z požehnaného Ježíše vyšlo světlo, díky kterému jsem pochopila způsob, jakým komunikuje milost. Pochopila jsem to tak. Například duše cítí v sobě zničení sebe sama. Vidí svou nicotu, svou bídu, svou neschopnost udělat s tím dobra. Nyní, když to ona cítí tímto způsobem, Bůh sděluje svou milost a milost pravdy takovým způsobem, že duše může vidět pravdu ve všem bez klamu, bez temnoty. A tady je to, jaký je Bůh od přírody. Věčný. Pravda, která nemůže klamat, ani být oklamána, se duši stane milostí. To znamená, že duše cítí odloučení od věcí na zemi, vidí jejich prchavost, jejich nestabilitu, to, jak jsou falešné, všechno je hniloba, což si zaslouží být odmítáno spíše než milováno. Zatímco duše cítí tento stav, Bůh sděluje svou milost a milost pravé lásky a věčné lásky. Sděluje svou krásu takovým způsobem, aby pobláznil milující duši a duše zůstává naplněna láskou a krásou Boží. A tady je to, čím je Bůh od přírody. Láskou a věčnou krásou. A to se duši stane milostí. A tak se všemi ostatními božskými cnostmi. Takže kdybych chtěla všechno říct, byla bych příliš dlouhá. Dodávám jen, že milost předjímá duši, povzbuzuje jí, ale pouze když duše tyto pravdy přežvíká a spolkne jako jídlo do svých útrob, pak se sdělí a vstoupí, aby se jí zmocnila. To je důvod, musíme trošku posunout, proč ne každý dostává výše popsaná světla, protože je nechává uniknout ze své mysli jako blesk a nedělá jim místo. Co nám vlastně tento úryvek teda chce říct? Že když duše prožívá tuto svoji nicotu a bídu, tak Bůh vlastně umožňuje takové duši nahlídnout ty pravdy jasněji, takových záblescích a v těch pravých. A čím víc se jakoby odvrací od těch prchavých věcí na této zemi a odmítá je, tím lépe tyto záblesky zachytává. Ale ony nejsou dlouhé, jsou to jen takové okamžiky. Ale moudrý člověk, který žije v Boží vůli, tak si uchovává vzpomínku na tyto záblesky. To je jako když vidíte třeba pěkný východ slunce nebo padající hvězdu nebo něco takového, padající meteory. To je to záblesk, ale vy si ho uchováte a kdykoliv si ho vybavíte.
A tak duše, která, když to vlastně jakoby přijme, přežvíká, spolkne a zmocňuje se toho, tak toto světlo v ní zůstává. Takže tím nám Ježíš ukazuje, nebo tím nás také vlastně posunuje kousek dál, že nám dává takové chvilky, takové ozáření těch pravd a na nás je, abychom si to zachovali, uchovali a vraceli se k tomu. Ještě bych vám tady ukázal takový jeden obrázek. Jestli to je on, doufám, že ano. Jo? Nevím, jestli je dobře vidět, nebo jestli ho mám zvětšit. Zkusím trošičku, aby to bylo lépe viditelné. Je to vlastně, jak kdybyste seděli v nějaké restauraci. A tady máte takové menu. Dělej své cykly, dělej své skutky, nezabývej se sebou samým, nikdy se neptej Boha proč, o tom jsme si hovořili. Všechno, co se přihodí v průběhu dne, je specialita lásky, kterou nám daruje Bůh. Nemáme se zastavovat, miluj své kříže. Poslušností umožňuješ růst Božím cnostem. Tady to je nicotě, nejsi nic, Bůh je všechno. Nezapomeňte, že nemáte promarňovat ani chvíli v lidské vůli. Nepozoruj své bližní a nesudí je. Konej Boží vůli s darem Boží vůle. To je takový jakoby program, nebo jak když přijdete do restaurace a máte tam nabídku dnešního dne. No a dnešní specialita, miluj Boha jeho vlastní Boží láskou. No a to, co je důležité, a vlastně udělej to hned, neodkládej to. Vidíte tady toho anděla, jak nabízí kafe Boží vůle. A tady ta slečna tam už pojídá s tím dej se do toho. Takže doslova do písmene nám tady Ježíš dává takovou docela důležitou radu, že když Ježíš dává duším a jsou jim dány tyto světla, tyto pravdy, tyto světla, tak v nich jenom zazáří jako blesk. A proto řekl Louise, aby vlastně ty pravdy, které jakoby tak zazářil, nebo které jak nějakým způsobem začne nějak chápat, aby se k ním vrátila, aby je přežvíkala, aby se ty pravdy staly vlastně součástí nás samotných. Když tě Bůh vyučuje něco o životě v Boží vůli, tak to prostě nemáme pustit z hlavy. Máme se k tomu vracet. Když cítím, že Bůh mi něco zvláštního, tak to říká. Přemýšlej o tom a používej to. Přesně tak to dělala Panna Maria. Maria ty události života s Ježíšem uchovávala ve svém srdci. A vlastně, i když se udály v tom jejím životě, tak je vlastně uchovávala ve svém srdci. Podíváme se na další obrázek, jestli nám to půjde. Jo. Vidíte tady takový zvláštní obrázek, takový mlýnek na maso. Jo, jak do toho, jak andělé točí mlýnkem na maso a vlastně člověk se musí nechat takto rozemlít, aby všechno to, co je v něm, to lidské, aby z něho vlastně bylo vymleto do slova a do písmene. Ježíš to taky řekl Louise, já tady ten úryvek přímo nemám, ale tak vám ho aspoň ocituju. Nechej stroj mé vůle rozemlít tě tak dokonale, že nic lidského v tobě nezůstane. Když Bůh koná tuto práci, potřebuje ji dělat v tobě, aby tě přivedl k plnému oddání se Boží vůli. Někdy to možná budeš cítit podobně, jako bys byl v nějakém mlýnku na maso.
Přesto ale jeden tady takový citátek mám pro vás. A sice je to ze 7. svazku, ale posunu to ze 7. května 1918. Božská vůle rozemele to, co je lidské. Ve svém obvyklém stavu mi můj milý Ježíš řekl, má dcero, pokud mě několik dní neuvidíš jako obvykle, netrap se. Zlo vzroste, nebe a země se spojí, aby zasáhly člověka a já tě nechci trápit tím, že bys viděla tolik zla. A já, ach můj Ježíši, největší bolestí pro mě je, když jsem o tebe ochuzena. Je to smrt bez umírání, bolest nepopsatelná a nekonečná. Ježíši, Ježíši, co to říkáš? Já bez tebe, bez života? Pamatuj, Ježíši, už mi to neříkej. A Ježíš dodal, má dcero, nelekej se. Neřekl jsem ti, že nepřijdu vůbec, ale ne často. A řekl jsem ti to už předtím, aby si nedělala starosti. Moje vůle všechno vykompenzuje, protože v mé vůli je člověk rozemletý a já z něj vytahuji květinu, ovoce, výtvor mé vůle a dávám ho dohromady se mnou, abych měl společný život. Takže člověk stejně jako otruby zůstává oddělen venku. Proto nech stroj mé vůle, ať tě důkladně rozemele, aby v tobě nezůstalo nic lidského. Možná to zní trošičku tvrdě, že nás takto Bůh chce rozemlít, ale přesto tady máme jednu dobrou zprávu, že i to má svůj konec. Ježíš na jiném místě říká Luize, má dcero, všechno, co se stane kolem i uvnitř tvé duše, hořkost, potěšení, protiklady, smrt, strádání i uspokojení a jiné, není ničím jiným, než má neustálá práce rozkrývání mé vůle v duši a její naplňování. Když toho dosáhnu, vše je učiněno. Tudíž vše přináší pokoj, dokonce i utrpení samotné, jako by chtělo zůstávat daleko od duše, když vidí, že Boží vůle je víc než utrpení a že Boží vůle všechno nahrazuje a překonává. Je to ze svazku 11, je to hned ten další, nebudem to celé číst, jenom tady to tučně podtržené. Svazku 11. 20. září. Jo. Proč to tady? Bůh tedy dovolí, aby se v tobě i kolem tebe stávalo mnoho věcí, které ti přinesou naplnění v Boží vůli. Pokud tedy vytrváte v získávání znalosti o tomto daru a budete činit své skutky a cykly a budete otevření Božímu působení v proměňování sebe sama v dalšího Ježíše, můžete dosáhnout naplnění, kde zmizí dokonce i utrpení. Pak, když duše dosáhne tohoto bodu, umožňuje Ježíši užívat všeho, aby mohl naplnit práci své vlastní vůle. A Ježíš říká, já takovou duši odevzdávám nebi. A to je vlastně ten smysl toho všeho,
protože to je vlastně nebe na zemi. Tím, že vlastně děláme skutky a cykly v boží vůli, jsme otevření božímu působení, necháváme ze sebe jakoby Ježíše odemlít všechno to lidské, tak vlastně všechno se stává božím životem a to je vlastně nebe. Protože boží život je vlastně nebe. A tak vlastně žijeme v nebi, ale žijeme na zemi. Tak to je takový zvláštní paradox. A toto je vlastně cíl, který chtěl Bůh pro každou duši, aby prožívala vlastně neustálý život nebe. Tak. Ještě tady máme sice nějaký text, ale ten si přečtete potom už za domácí úkol. Máme teďka... tady zhodím. Tak. Uděláme si teďka tu pauzu, rozdělím vás zase do skupinek a zkuste prodiskutovat tady právě tuto otázku těch světel, jestli jste třeba zažili takové, jestli si uvědomujete takové ty světla v tom svém životě, kdy prostě se třeba četli Biblii, nebo viděli, nebo prostě najednou vám něco došlo, co vás posunul kus dál. A jestli si to uchováváte v paměti jako Maria, ty světla, to je třeba jedna otázka. A druhá otázka, jak se díváte na to, rozemletí sebe sama, jak ti andělé tam melou v tom mlýnku. Jestli dokážete do toho jít, anebo z toho máte strach, z toho rozemletí. Takže to můžete tak prodiskutovat v těch 10 minutách, které nás tady čekají. Já si vás tady jenom rozdělím do skupinek. Tak už nám to asi tady pomalinku vypršelo. Doufám, že jsme tu už všichni. Ne, ještě ne. Nebo jo? Jo, už vypadá, že jsme tady všichni. Tak to zavřeme. Tak, myslím, že jsme tady už všichni, takže vás vítám všechny. Prosím zase, abyste si vypli mikrofony a budeme pokračovat, abychom potom ještě měli možnost diskuze třeba na celém fóru. Tak, pošlu vám další obrázek, abyste se na něho podívali. Tady máme ještě ten mlýnek, takže to se ještě můžete podívat na mlýnek. A tady máte obrázek, který mám velice rád, se přiznám. Já vám trošku zvětším. Vidíte tady na andělé, kteří přinášejí z nebe dary. A jsou to dary takové zvláštní. Horečka, opuštěnost, obtěžování, bolest hlavy, zrada, horečka pro obětní duši, chřipka pro oběť, falešné obvinění pro obětní duši, odmítnutí pro očištění, ztráta štěstí, pronásledování a tak dále. To takhle, na první pohled to vypadá takhle docela zvláštně, takže se, ale už asi tušíte, kam tím budem směřovat. Pokud utrpení pokračuje i poté. Vlastně my jsme si řekli, že utrpení nás očišťuje. Jo, že vlastně nás rozemí. To utrpení, které vlastně přichází a pokud ho bereme z rukou božích, tak vlastně z nás vymílá všechno to špatné. To neznamená, jak jsme se teďka tady s taťkou bavili, že vlastně byste si nemohli dopřát nějakou, když jste někde na zabíjačce, že byste nesměli si vzít jitrnici, nebo já napít se trochu vína, Ježíš taky na svatbě pil víno. Ale když přichází to utrpení a já ho přijímám, tak to ze mě vymílá vlastně všechno to sobecké, špatné, to nedobré lidské. Ale to je, a tím vlastně nás plněji zaměřuje na ten dar života v boží vůli. Ale může se stát, že člověk už opravdu jakoby žije jenom pro Boha a tak toto přijímá a už je vlastně jakoby očištěný a přesto trpí dál.
Pak vlastně přichází jakoby jiná forma nebo jiný smysl toho utrpení. A to je, že ta duše prožívá to utrpení Ježíšovo dobrovolně. Ne proto, aby ona byla očištěna, ale proto, že dobrovolně trpí s ním k zadosti učinění za všechny nespravedlnosti, aby ulevila Ježíši, umenšila tresty a zachránila duše. Vzpomeňme na panu Marii. Pana Maria byla bez hříchu a přesto trpěla. Třeba sedmi bolestná pana Maria tam v Šaštíně, jo, nebo bolestná pana Maria v Šaštíně. A ona přece nepotřebovala očišťovat. Ona byla čistá a byla naplněná Boží vůli od svého početí. Takže všechno je utrpení, které prožívala, přijímala jako velký Boží dar a pomáhala tak Ježíši uskutečňovat to dílo vlastně vykoupení celého světa. Takže tím sami víte, že když prostě máte nějaký problém a prostě něco vás bolí, když to můžete s někým sdělit, tak je to poloviční. Říká se sdílená radost, dvojnásobná radost. Sdílená bolest, poloviční bolest. Takže jestliže Ježíš trpí za celý svět a my chceme žít Boží vůli, tak Ježíš nám z lásky dává část svého utrpení, abychom ho utěšili a pomohli mu to nést. Jak říká svatý Pavel, že na svém těle doplňuje to, co zbývá do plnosti utrpení Krista. A tím vlastně Ježíšovi pomáháme. Ježíš v Getsemanské zahradě prosil učedníky, aby tam se s ním modlili, aby tam s ním byli. A oni šli chrápat, nebyli tam s ním. Takže vlastně v tomto kontextu jakékoliv utrpení, které přichází, i když už ta duše je očištěna, tak je vlastně velkým Božím darem. Což může být pro někoho hodně, hodně překvapivé. Pustím vám tady další dokument, a sice ze 7. svazku, jestli se mi to podaří. Z 2. března 1907. Tam musím naskočit. Tady to mám. Neexistuje nic, co by se vyrovnalo dobrovolnému utrpení. Pokračovala jsem ve svém obvyklém stavu, dozvěděla jsem se, že chřipkou trpí téměř celé město a že na jiných místech lidé umírají, a modlila jsem se k našemu Pánu, aby byl tak vlídný a ušetřil tolik obětí a aby mě donutil trpět, abych je ušetřila, protože dnes trpím málo nebo nic, protože i to mi vzal. Když jsem to říkala, řekl mi ve svém nitru: má dcero, o mně se říkalo, že je nutné, aby člověk zemřel, aby zachránil celý lid. Byla to pravda, ale v té době tomu nikdo nerozuměl. Stejně tak je za všech okolností nutné, aby byl někdo, kdo trpí, aby ušetřil ostatní, a takový člověk, aby byl přijat, musí dobrovolně a jen z lásky k Bohu a k bližním obětovat, aby ušetřil všechny ostatní. A takové utrpení nemůže být vyrovnáno utrpením všech ostatních dohromady. Neexistuje žádná hodnota, která by tomu odpovídala. Myslíš si, že prázdnota tvého utrpení je nic? A přece to není úplné prázdno. A když tě úplně suspenzují, kde skončí národy? Běda, běda, tímto věci nekončí. Je to takové trošičku šrobovaně řečené, ale je to vlastně zdůrazněné to, že dobrovolné utrpení je to nejúžasnější a neexistuje nic, co by se mu vyrovnalo, protože vlastně ulehčuje Ježíši. Jo? Pokud jste četli Hodinky utrpení, tak víte přesně, o čem mluvím. Pokud ne, tak vám to vřele doporučuji si to naposlouchat, zvlášť třeba teďka v postní době, co bude. Jo? Ty Hodinky utrpení. A tam to pochopíte,
o tomto dobrovolně snášeném utrpení. Když maminka vidí své nemocné dítě, tak by dobrovolně na sebe vzala všechno jeho utrpení, jenom by to dítě zachránila. Nebo aspoň část, aby mu ulevila. Udělalo by to velikou radost, přestože by trpěla. Protože to dítě miluje. A to je přesně to, co Ježíš dává, když nabízí utrpení duším, které ho milují, že s nimi sdílí své utrpení. Na nás přichází utrpení, jo, nějaké, jak tam byla, nějaká nemoc, chřipka, covid, co já vím, problémy v práci, problémy doma, problémy. A my tomu vůbec nějak nepřispějeme a o nás to, přesto se snažíme žít Boží vůli a vlastně tím ulehčujeme Ježíši. Takže to utrpení se stává obrovskou hodnotou a vlastně člověk by měl se učit toto utrpení s velkou láskou přijímat. A děkovat Ježíši za to, že může trpět, místo toho, aby ho prosil, aby to od něho odvrátil, toto utrpení. Ale je fakt, že to není až tak úplně jednoduché na první pochopení. Budete tam k tomu mít ještě další text toho svazku 11 z května 1915, který je ale poměrně dlouhý, takže ten si necháme, nebo ten si necháte na vlastní samostudium. Spisy ukazují na určitý vývoj, který Luisa ve svém životě učinila. Pomalu postupovala od hořkých stížností a kritizování a utrpení a pochybností, které prožívala, když vlastně ležela na té posteli, jak je k ničemu a pořád si stěžovala, jak ten Bůh toto. A vlastně dosáhla až vlastně toho stavu jakoby nebe na zemi, kdy byla naplněna pokojem, i když její, ať už její utrpení pokračovalo, anebo nepokračovalo. Tento pokoj je vlastně dostupný pro každou duši. Když jsme otevřeni Božímu konání a rozjímáme nad těmito světly, těmito záblesky těch pravd a zachováváme své skutky a cykly. Takže to jsou vlastně tři ty základní věci. Jo? Být otevřený tomu Božímu konání. Všechno, co přichází, tak přichází od Boha. Bez Boha nespadne ani člověku vlas z hlavy. Jo? Takže nic se nemůže dít bez Božího plánu, bez Boží vůle. Vůbec nic, co se kolem nás děje. A my máme tomu být otevřený a vnímat to jako dar od Boha. Ať už je to příjemné, nebo je to těžké, bolestné, nepříjemné, nebo složité. A vlastně neustále konat své skutky a cykly. A tak se stáváme, tak vlastně to utrpení, které přichází, nás za A očišťuje, to je ten první efekt, a za druhé se vlastně stáváme obětní duší. To znamená, přijímáme část Ježíšova utrpení za spásu celého světa, Ježíšovi ulehčujeme vlastně to jeho utrpení a přispíváme k vlastně příchodu Božího království. Takže utrpení, když to celé uzavřeme, je vlastně tím nejcennějším darem Boží lásky, který nám Bůh dává. To, když někomu řeknete, tak si řekne, že jste se naprosto svokli a že jste naprostý blázni. Znovu opakuju tu větu. Utrpení se stává nejcennějším darem, které nám Bůh dává. Zase k tomu máme tady určitý text, který aspoň si zběžně trošku projedem. A sice z toho svazku 6. Pravá odevzdanost neumožňuje mít věci pod kontrolou, ale v tichosti adoruje, nebo přijímá, jak chcete, Boží nabídky. Kříž je slavnostní, jásavý, radostný a toužící. Dnes ráno, jak jsem byla ve svém obvyklém stavu, jsem se ocitla nad osobou, která vypadala oblečená jako ovce a nesla mě na ramenou, ale šla pomalým krokem, zatímco před ní bylo něco jako auto, které bylo rychlejší. A já jsem si ve svém nitru řekla, tenhle jede pomalu. Ráda bych vstoupila do toho auta, protože jede rychleji. Nevím proč, ale jakmile mě to napadlo,
Ocitla jsem se v něm uvnitř s dalšími lidmi, kteří mi říkali, co jsi to udělala? Opustila jsi pastýře? A jakého pastýře? Protože žije na polích, jsou mu vlastní všechny léčivé byliny, jedovaté i léčivé, a když je člověk s ním, může se tak těšit dobrému zdraví. A když ho vidíš oblečeného jako ovci, je to proto, aby se mohl podobat ovcím a dovolil jim, aby se k němu bez obav přiblížili. A i když jde pomalým krokem, je bezpečnější. Když jsem to uslyšela, řekla jsem si ve svém nitru, když je to tak, chtěla bych být s ním, abych mu mohla říct něco o své nemoci. Ale jak jsem o tom přemýšlela, našla jsem ho u sebe. A já, zcela spokojená, přitiskla jsem se k jeho uchu a řekla mu, dobrý pastýři, jsi-li tak zkušený, dej mi nějaký lék na mé potíže, neboť se nacházím v tomto stavu utrpení. A jak jsem chtěla říct víc, vzal mi slova z úst a řekl mi, pravá odevzdanost, ne imaginární, nezkoumá věci pod drobnohledem, ale v tichosti zbožňuje boží nabídky. A když to říkal, zdálo se mi, že se ovčí kůže roztrhla a já spatřila tvář našeho pána a jeho hlavu korunovanou trny. Když mi to vyprávěl, nevěděla jsem, co jiného říci. Mlčela jsem a spokojila jsem se s tím, že jsem s ním. A on dodal, zapomněla jsi zpovědníkovi říci ještě něco o kříži. A já, můj rozkošný pane, teď jsi mi to posunulo, pardon. Jsme tady nahoře. Můj rozkošný pane, už si nespomínám, zopakuj mi to a já mu to řeknu. A on, má dcero, mezi mnoha tituly, které má kříž, má i název Sváteční den. Protože když člověk dostane dar, co se stane? Člověk hoduje, raduje se a je spokojenější, jelikož je kříž tím nejcennějším, nejušlechtilejším darem a je darován největší a nejunikátnější osobou, která existuje, je příjemnější a přináší více hodování, více radostí než všechny ostatní dary. Takže ty sama můžeš říct, jaké další tituly lze kříži dát. A já, jak říkáš, lze říci, že kříž je sváteční, jásavý, radostný, toužící. A on, dobře jsi to řekla. Nicméně duše zažívá tyto účinky kříže, když je dokonale odevzdána mé vůli a odevzdá se mi celá, aniž by si něco nechala pro sebe. A já, abych nebyl tím stvořením překonán v lásce, dávám jí celé své já a když dávám sebe, dávám také svůj kříž a duše, která ho pozná jako svůj dar, hoduje a užívá si. Tak. Budete to všechno, budete to mít v textu, takže nebojte, nepřijdete o to. Máme tu ještě další obrázek. Ano. Proto nepřestávejme konat své skutky a cykly. Tady máte obrázek, jak Ježíš sklepává stoličku a každý, kdo v roku 100, 500, 1100, 2010, 2500 sklepával stoličku v boží vůli, tak vlastně opakoval to, co dělá Ježíš. To je ta, jakoby ta ozvěna. Jo? My děláme vlastně jakoby tu ozvěnu těch Ježíšových skutků, když je děláme v boží vůli. Takže nepřestávat konat své skutky a cykly je dobrou radou, ale není zas kdo ví jaká pomoc, pokud skutečně nechápeš, co tyto skutky a cykly vlastně jsou. Jo, když tomu úplně nerozumíme. Ale přesto i v takové situaci nemějte obavy,
a stále prohlubujte své poznání. Když budete věrně konat to, co můžete, Bůh vám bude dávat tyto záblesky poznání, tyto světla poznání a uschopní vás, abyste se mohli posunout v chápání svých cyklů do dalších, řekl, levelů, do dalších výšin. Začnete vyloženě ve svém nitru cítit Ježíše, jak se modlí ve vašich modlitbách, když ho budete provázet. Podívejte na skrytý Ježíšův život, tak jak je popsalo Louise, jak vrhá světlo do tajemství skutků a cyklů. To Louise to taky nechápala od počátku. A vlastně postupně, jak psala ty deníky, tak vlastně Ježíš uváděl do stále větší hloubky. Každý dech, každý úder srdce, každé hnutí, každá myšlenka, každé Ježíšovo slovo, vyřčené před 2000 lety, bylo Božím skutkem. Ježíš je Boží syn, Bůh. Byly Boží, protože byly učiněné Ježíšem z Boží vůli. Ježíš měl ale také lidskou vůli. Ale v každé chvíli obětoval tuto svou lidskou vůli, vůli Boží. Kolikrát v evangeliích toto čteme, když Ježíš hovoří, že jeho pokrmem je konat vůli mého nebeského Otce. Nebo teď, jak jsme měli ten křest Páně, jak říká mu Jan, já bych měl být pokřtěn od tebe a ty přicházíš ke mně. A Ježíš mu říká, nech to tak, aby se naplnilo to, co bylo psáno v písmu, co vlastně Bůh si od, co je Boží vůle. A pak se otevírá to nebe a jestliš je ten hlas, to je můj milovaný syn. Jo, toho, v tom mám zalíbení, že? Toho poslouchejte. Ježíš vysvětluje důležitost svých božských skutků Louise detailně. Tyto skutky mají schopnost, ty Ježíšovy skutky, nebo tyto boží skutky, mají schopnost všechny lidské skutky, které jakýkoliv člověk kdykoliv udělal, samozřejmě se myslí ty dobré, jo, nebo ty v pořádku, ty, které směřují k dobru, vlastně mají schopnost je zboštit. Bůh dopředu, Ježíš Kristus, dopředu jakoby zboštil všechny lidské skutky, které udělají všichni lidé po všechny věky. Takže když je člověk udělá v Boží vůli, tak vlastně dokoná toto, tak je vlastně vyplní tím božstvím. Ježíš jakoby předpřipravil a buď je děláme ve své vůli a tím jdou do prázdna, ať už jdu, kráčím, jím, spím, co dělám, tak jsou to všechno prázdné věci, ale pokud je dělám v Boží vůli, tak je naplňuji tím božstvím a dokonávám to, co Ježíš vlastně připravoval. Toto je něco úžasného. To je skutečně neskutečná věc. Takže každý váš nádech Ježíš připravil a když ho děláte v Boží vůli, tak ho spolu s ním dokonáváte. To chce asi trošku o tom popřemýšlet a domyslet. Takže oni se stávají božskými kvůli Ježíšovým skutkům. Otec přijal slávu všech lidských skutků, učiněných v průběhu staletí, jako kdyby všechny tyto skutky byly učiněny dušemi samotnými v daru Boží vůle. Tímto způsobem začal Ježíš svou práci na vykoupení dávno předtím, než byl ukřižován. Už přímo ve chvíli svého početí v Marii, dokonce svým prvním úderem srdce, zboštil každý úder všech lidských srdcí. Jo? Vlastně on to jakoby načrtnul, když to tak blbě řeknu, nevím, jaké lepší slovo použít, jakoby naskicoval a my to vlastně jakoby vymalováváme nebo dokončujeme tím, že tento skutek děláme v Boží vůli. No nevím, jestli to říkám srozumitelně a jestli to trošku chápete. Takže tady bychom skončili dneska. Myslím si, že to bylo víc než výživné. A teď dávám prostor vám, takže se můžete hlásit, kdo chcete k tomu něco doplnit.
Andrej? Ďakujem, otče. Perfektné. K tomu Mlynčeku mi napadala taká vec, že mnohí z nás častokrát zažívame taký Mlynček, že proste nás to, že sa oddeluje to ľudské od božského, že tie naše trápenia, že tie naše strachy, bolesti, úzkosti, všetko vlastne môže byť týmto Mlynčekom odstraňované. A mohlo by sa nám tak, ako keby nechcieť ísť do toho, že nechceme trpieť, že proste kto z nás chce trpieť dobrovoľne, hej, alebo chcel predtým, jak vstúpil do Božej vôle, že no asi málo z nás a možno by hej a nie. Ale chcem tak vám svedčiť o tom, že proste som aj tej skupinke malej našej hovoril, čo sme boli teraz pred chvíľočkou, že som mal posledný čas, posledných pár týždňov a mesiacov takých mlynčekových, ale že teraz je to úplne niečo úžasné a že ja by som nepovedal ešte pred pár mesiacmi, že takýto vnútorný pokoj, radosť, láska v každom pohybe, úkone, každej, alebo v mnohých myšlienkach, postojoch sa dá vôbec zažívať. Že je to možné. Hej, aj na tej našej skupinke vyplynula taká debata troška o tom, že či je vlastne akože možné žiť bez tohto mlynčeka tu na zemi. A chcem vám povedať, že je to možné. Že tento mlynček není nastálo a to očistenie nie je nastálo. Ale že Boh nás chce očistiť, aby sme do toho vstúpili už tu na zemi. Aby sme mohli žiť to nebo už tu na zemi. Hej, že ak sme žili iba v ľudskej vôli a ak sme chceli svoj život prežiť proste v ľudskej vôli, tak ako dobrí kresťania, sme chceli žiť tak, aby sme mali čo najmenej neresti a čo najviac čnosti, čo by nasledovalo po smrti, no pravdepodobne by sme sa možno dostali do očistca alebo do neba, čo je super, hej, a k tomu sme smerovali. Ale to, čo má Ježiš pripravené pre nás v Božej vôli, je, že to, čo malo nasledovať možno ten očistec po smrti, tak sa deje tu na zemi. A to je ten mlynček, to je ten súčasť toho mlynčeka. Že tu podliehame určitému súdu, určitému tomu mlynčeku, určitému tomu zomlietiu našich proste nevhodných pohľadov, slov, našich zlých úmyslov a toho, ako sme fungovali, našich zlozvykov, ktoré sme si neuvedomovali, že sú vlastne hriech a že sú spriečené s Božou vôľou a že sú to vlastne všetko v našej vôli. Že mnoho proste vecí, modlitieb, ktoré sme mali, tak sme si mysleli, že to je v Božej vôli a pritom to bola naša snaha zapáčiť sa buď druhým alebo Bohu. A že toto všetko sa teraz tým mlynčekom dáva preč a proste ostáva čistá láska. Dnes, keď som si čítal 11. zväzok, tak sa tam písalo o tom, že vlastne každá, že naša vôľa, naša myseľ a náš intelekt a naša pamäť, že má byť proste čisto o Ježišovi, čisto o láske, že má byť premenená v tejto láske. Tak chcel som vás iba tak pozbudiť, že ak sa bojíte vstúpiť do mlynčeka, tak nebojte sa, že iba povedzte fiat na to, čo pán prináša, čo prinášajú jednotlivé okolnosti dňa a dávajte fiat proste na to, čo prichádza, že je to úplne nádherné, že čo sa tým celým deje. Tak buď Božia vôľa v tomto všetkom. Amen. Moc ďakujem, Andrej. To bolo moc pekné. Ďakujem. Ďakujem za pozbuzení a za takové osobní svědectví. Myslím si, že to je velice silné. Já tady v chatu čtu. Dobrý večer, prosím, mohli byste spolu s citátmi poslat i prezentované obrázky. Ďakujem. Prosím vás, já ty obrázky neposílám, ale nepřijdete o ně, nebojte. Protože když se podíváte na ty stránky božívůle.cz, tak tam uvidíte ten seminář první, který prošel, a tam vlastně, který jsme dělali loni, a tam všechny ty obrázky jsou. A stejným způsobem chci zpracovat
i tento seminář. Takže buďte trpěliví, ty obrázky tam budou k dispozici, ale prostě nemám je teďka tak, abych je vám je posílal. Jo? Takže budou tam potom na tom webu a budete se k ním moc vracet a budete se moc prohlížet a tak dál. Jo? Takže tolik jenom těm obrázkům a ty citáty vám ta mamka tam posílá. Takže tolik jenom. Dobře, dávám prostor dalším. Martina tady píše, že obrázky si stahuje, když se sdílejí přímo do počítače. Takže aj to je možné. Aha, takže Jenda. Ach. No tak někteří mě povzbudili, že to nevadí, co občas řeknu. Tak přišla mi taková myšlenka. A to, že kdo chodil do školy, tak načerpal spoustu informací a ty informace se potom některé v průběhu života hodily. Já nejen toto duchovní cvičení a i jiné exercice beru tak, že člověk třeba momentálně ani není schopen naskočit třeba na tu lajnu, jo, té boží vůle, anebo prostě nějak se tomu plně podat, ale ty informace prostě zůstávají a možná se kumulují, takže až přijde ta potřeba v průběhu života, jo, tak to prostě, tak člověk si na to vzpomene, nebo prostě ta informace vyplyne. Samozřejmě pro lidi, jak se mluvilo třeba o tom, jak ti anděle tam nosí ty problémy, jo. Takže pro lidi, kteří jsou ve vězení, jsou v nemocní, jsou Bůh ví jak postižení, starají se o postižené děti nebo já nevím, o lidi někde prostě v Africe, tak pro ně, pokud by slyšeli tuhle přednášku, tak pravděpodobně není až takový velký problém se dostat na tu hladinu prostě toho myšlení. Ale pro lidi, kteří žijí třeba v tomto světě, jak my tady, kolem možná většina, který až nemá takové zásadní potíže, tak sice slyší to, že to utrpení, to panu Ježíši to pomáhá, prostě dnes to je utrpení a že by to člověk měl vítat. Tady jak řečník trošku říkal, že taky je to trošku problém, taky to není jeho nějaká velká radost. Ale myslím si právě, že je to hlavně důležité, protože o tom člověk něco se doví, něco ví a nemusí se s tím třeba úplně hned jako stotožnit. Potom ještě jednu věc k tomu bych chtěl dodat a to, že jak jsem mluvil o tom linku, tak ono vlastně i tyhle další myšlenky vedou k tomu, že člověk by se měl oprostit, jak kdyby o takových těch životních radostí. Že by to mělo vést všechno k tomu, pojď za panem Ježíšem, zbav se všeho světského, věnuj se jenom věcem duchovním, už nečti detektivky, které já mám rád třeba. No a nebo prostě ta jitrnica to někde někomu dej, nebo to a ty si vem ten chleba s mlékem. Prostě jako je takových věcí, těch životních, praktických radostí, které by člověk jak kdyby měl opustit, jo? Tak to připadá. Já si právě myslím, že hodně lidí má právě strach i z takovýchto exercicí, duchovních cvičení. Drží se nedělní mši svaté, dvakrát za rok svátost smíření, možná ještě nějaký svátek mezi tím, děti nechává pokřtit a jinak radši do toho dál neproniká, aby náhodou nepřišlo o to, co má ošahané, o takové ty svoje radosti, z kterých má pocit, že nejsou všechny úplně takové, že by teda se něčeho měl radši vzdát. Jo? No, nebudu to rozvádět už dál, ale to jsou takové jenom takové myšlenky neúplně urovnané, které mě tady k tomu napadají. Děkuju. Já, víš, musíš si říct, Ježíš chce jít do nemici, tak já si dám s ním, tak třeba takto. No já si ji dám dneska. No jo. Já vždycky musím jít po panu Machovi, lebo on mi nahrává na smeč.
veľmi ťažká téma podľa mňa dnešný deň a napriek tomu, že už sa okolo toho veľa točíme, tak stále je tam veľa toho nového a prekvapivého. Mňa k tejto téme napadol ešte jeden text o kríži, teda z tých Luiziných spisov, kde pán Ježiš jej vysvetľuje, že ako vzniká kríž. A hovorí tam, že kríž vzniká tak, keď sa skrížia dve vôle. A že vlastne to vertikálne rameno, že to je Božia vôľa a to horizontálne, to je ľudská vôľa. A nech akokoľvek, ako pán Mach povedal, že sa pokúšame nejako možno si uchovať tie svoje radosti alebo tak, tak keď už naberieme toľké roky života, ako mám, dajme tomu ja, tak už zistíme, že akokoľvek sa snažíme, aj tak trpíme. Hej, že aj tak, akože to utrpenie v nejakej podobe každého jedného z nás ten život doprevádza a že to skríženie tých vôli, to je práve ten kríž. A pre nás, ktorí žijeme nie možno v Afrike, nie v tom extrémnom utrpení, tak vlastne to skríženie sú tie naše úzkosti, obavy, strachy, negativita, súdy a nakoniec teda hriech. Hej, že všetko to, čo nejako doprevádza na život každý deň. A ako teda my môžeme urobiť to, aby ten kríž tých našich úzkostí, strachov a tak ďalej, čo prežívame, nebol, tak iba tak, že sa do tej Božej vôle ponoríme a vtedy to jedno rameno splynie s tým druhým a vlastne prestane ten kríž. V zmysle, že keď povieme na tie udalosti, to fiat, že teda berieme to z Božej dláne aj momentálne tú úzkosť alebo teda tú obavu, tak vstúpi do nich tá Božia tvorivá stvoriteľská moc a niečo sa, nejaký obrat tam nastane. Tak a zároveň, ako to utrpenie, ktoré to doprevádza, tak my vkladáme do toho, zjednocujeme s Božím utrpením. Hej, a ono to má tú výkupnú hodnotu, ako pán hovoril, že zároveň zachraňujeme, napomáhame zachraňovať duše, zároveň vstupuje do našej úzkosti, strachu, obavy, negativity, stvoriteľská Božia moc. Takže my nakoniec z toho vyjdeme ako víťazi. Že nestane sa, že by sme nejako boli, že by niečo z toho nemalo hodnotu. Tak toto ma veľmi tak oslovilo, že dve vôle, alebo keď som s niekým v krížku, keď sa dve vôle skrížia. A aby som teda v úvodzovkách prestala trpieť, ale trpieť svojimi úzkostiami, obavami, strachmi, svojou negativitou, svojimi súdmi, tak to dosahujem tým, že na tie udalosti, keď sa s týmto konfrontujem, hovorím to fiat, hej, ako príjmam to z tvojej dlane. Zrovnávam sa do Božej vôle a vtedy vstupuje do toho tá stvoriteľská Božia moc. Aspoň teda skúšam to takto robiť a funguje to. Tak by som nás veľmi chcela povzbudiť, že aby sme nejako skúšali každý. Ďakujem pekne. Ďakujem, Danielo. Tak jo, ešte niekto chce nejak zareagovať na nieco? Mne sa to líbilo. Co Maruška z Francie? Řekne nám k tomu něco? No, tak jako všechno bylo řečeno a hlavně, když jste vy vysvětloval ke konci, tak byla pro mě ta hodně důležitá část, to, že ty naše skutky byly posvěcené Ježíšem a že v podstatě v tom je ta důležitost přijmout Boží vůli, aby naše skutky byly nejenom jako za nás, ale pomáhali tomu spasení světa. Že vlastně tím se podílíme na tom strašně důležitém úkolu, pardon, na tom strašně důležité věci, která se má uskutečnit, a to je to nebe na zemi, to království Boží tady. A právě tímto
my dáváme ty stavební kameny k tomu. Takže každý ten skutek v Boží vůli není důležitý jenom pro nás, ale pro všechno, pro celý svět. Děkuji, Maruško. Tak, Kováčovi? My máme také jedno svedectvo, že keď sme začali navštievať tento seminár, tak sme tak všetko, čo sme išli robiť, ponárali do Božej vôle. No a bol sobotný večer, tak sme taktiež ponárali do Božej vôle všetko, aj že sme plánovali, že čo bude v nedeľu na obed. Tak to tiež sme tak, že ponárame všetko do Božej vôle. No a tak jediné, čo sme doma mali, boli špagety. Tak vyšlo, že budú asi v nedeľu na obed špagety. A zrazu prišiel z detskej náš 19-ročný syn a povedal, že mal obrovskú chuť na stejky a že by ich aj urobil a že by to aj nakúpil. Tak išiel v sobotu večer do obchodu a my sme sa s manželom doma smiali, že Pán Ježiš sa vydesil, že bude mať v nedeľu na obed špagety, tak dal synovi túžbu a chuť na stejky. Tak boli stejky. Tak aj takto to môže dopadnúť, že to je lepšie, ako si my myslíme. Moc ďakujem, to je super odpoveď tady taťkovi, ktorý chtěl tú jitrnici furt. Takže má mít špagety a on někdo přinese jitrnici, jo? Ano. Přátelé, asi by, jestli ještě někdo teda chce, špagety jsou fajn, na včerejší nedělní oběd malým zemáky s mlékem. Dobré, tak to zase někdo další. Jo, Martin, aha. Takže díky moc, pokud máte, jestli někde ještě někdo něco chce, něco říct. Josef se tam hlásí nějak? Josefe, zkus. Nevím spustit tu ruku tam takto. Aha, to je, jak je to reakcion, nebo jak máš to more, tak tam je to někde. Jestli máš tam někde reakcion nebo more. Tam to je? Aha, už to vidím. Jo, takže aby zvědět. Já jsem stále tolko, že moja zkušenost je, před pár rokmi ma Boh naučil za všetko zlé děkovat a vtedy ten mlinček nemusí boleť. Mhm. Jo. To je to, co vlastně říká Daniela s tím křížem trošku. Jo? Tak jo, přátelé, moc děkuju. Myslím si, že asi jsme téma vyčerpali. Mamka vám zase pošle texty, takže tam si to budete moc přečíst. A ty obrázky, buďte trpěliví, budete k ním mít přístup, ale teď to ještě fakt nejde. Já bych to měl složit to nějak jakoby přeposílávat nějak toto, takže nechci to teďka moc už komplikovat. Ale dostanete se k ním, jo? Takže není problém. Moc vám děkuji ještě jednou za vaši účast. Ještě taťka se tady hlásí. Ještě tatí.